Potřebujeme tohle, protože dostáváme output z tohohle. A... co tady postavíme? Aloise by to chtělo asi. Tam jsou taky artisani, ne? Ale consume goods potřebujeme trošku navýšit. Tak, co můžeme tady udělat? Energy grid by se možná hodil, 15%, protože tady je docela dost těch generator districtů. To by nebylo asi vůbec špatný. Co dál tady na dně, tam se většinou nedostan. Ten temple by možná taky nebyl vůbec špatný. A možná taky research labs, protože věda je fakt špatná. Takže jo, dáme research labs a potřebuji tu vědu opravdu. Jo, na to kašlu totálně, ale hrozně. Ach jo. 0,06, no. Jo, a s Hánem nám vypršel obchod. Kolik jsme jim dávali? 15 energy, 10 minerálů. Nevím, jestli máme jejich komunikace. Asi jo. Vypadá to, že máme. A jo, měj se Azrieli, čau čau. Až bude více lidí. Jo, vidíš to. Ah. Materialist. Ne, xenofilové. To jsou xenofilové? Ok. Oskox Ancients, very well, how should... Což je communication... Greetings, Irani, as you... Oskox are dedicated to study conservation of... Blah, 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 blah. Is that an important people taken from our empire? We will please and may show us favor in the future, surrender to our population modifier. Minus 10% happiness na 120 měsíců. No, tak to asi, pánové, nevím. Will be displeased. Co jsou zač? To jsou ti... jo, to jsou ti ultrasilní. No. Si asi nechceme naštvat, i když... Vezmeme nějaký bezdomovce. I když teda jako u nás samozřejmě žádný bezdomovci nejsou, že? To je jasný. To je samozřejmě jako jasný. Otevřený hranice. Konečně. Yes. Civilian fabrikátory. To je upgrade, jo? Sakra. To asi nesmí minout. I když plyny... Hej, tady to přidalo na Bajiolu, to přidalo... Jsem si ani nevšiml. Construction ship, to musíme poslat. To beru? Nebo to není upgrade, nebo to je nějaká special, to bude spíš special možná budova, nebo no jako možná to bude upgrade. Vypadá to jako na upgrade, ale může to být i special budova. Kde máme další construction shipy? Ty letíš tam, ty letíš sem, a kde je ta... To je tady, ok, tak nic, takže tam pošleme... Pošleme tam tebe. Kde to je? Tady to je. Sprawl, jak jsme na tom, 70, 88, výborně, sám bude furt stoupat. Dobrá. Naši vědci... Co dělají? Nic. Naši kmeti starý. Staří kmeti. Ne, počkej. Počkej, to jsem nechtěl. Ale tady se nedostaneme skrz to.
No asi jeď zpět už někam, třeba nabíhám, ale ty mi zkoumej, kamaráde, kde seš? Tady seš. Jo, počkej, ty jedeš takhle, aha, ty jedeš tam. No to je v pořádku, on pak pojede sem a může zkoumat tady, to znamená, kdo to byl. Ty, opravdu jeď sem a začni to tady znova survejovat. Tam budou anomálie nějaký třeba a aspoň něco. To je jedna věc. Druhá věc. Azraelson. Druhá věc je ship designer. A... Děláme to takhle. Nemám rád ty auta. Autocomplete shipy. Kopegy, proč ne? Jop, dík. Kopegy, co tady můžeme udělat ještě jinýho? Large. Kdyby měl rakety, tak můžeme... A to spíš bude chtít korvetu nějakou, která to bude umět. Korvety to taky můžou mít, ne? Můžou, no. Bude chtít možná spíš korvetu nějakou, která tohle bude mít a... Co je lepší? Asi tohle. A... Bude jako vyvážená trošku. Jak to, že mi to nabízí 4 jména v řadě, které jsou zabraný, jo. Tak. Dobrá. Tím pádem teda tady vytvoříme třeba dvě tyhle ty, jak se to jmenovalo, Jarupš. Tady taky. Hele, River už začal být. Tak, já jsem chtěl dojet tohle z toho. Yes. Tím pádem máme další Ascension a tím pádem jste mi měli připomenout, ať dám Mind over Matter, což nemůžu. Takže na to potřebuju Psionic Theory. To je... To je asi nějaký výzkum, co? Tak určitě, no. Je to výzkum, nebo je to něco tady? Ne. Okay. Flak je lepší? Proč? Tam to mělo zase víc damage za čas. Víc DPS. Enigmatic Engineering? Asi ne. Unlocks the Raiding Bombard? Ne. Interstellar Dominion? Ne. Grasp the Void? Starbase Capacity by bylo docela fajn mít. To je docela kandidát. Research speed. One vision. Monthly unity governing ethics attraction. To by taky nebylo špatný. Edict duration. To asi ani nepotřebujeme. Leader level. Ne. Branch office cost. Minus 15%. Commercial packs no longer cost influence. Yes. To potřebujeme. OK. Čete. Universal transactions. Office budou levnější a nebudou nás stát influence. Nebo One Vision. Dostaneme unity navíc, 10%. A Ethics Attraction plus 50%. Nebo 10% Research Speed. Nebo Starbase. Takže Starbase, Research, Unity nebo Branch Office. Nebo transakce. Transakce, že jo? Já si myslím.
Yes. Tak, kolik nám to přidá? To bylo 0,25 nebo kolik to bylo? Commercial packs. Jo, 0,25 za jeden, takže 0,5. Takže bychom měli mít dva, ne? Ne, protože jsme, jo, aha, my máme 1,31, já si pamatuju, když jsme měli 1,5 ještě, tak nic, tak jsme měli ještě méně. Sakra. A kolik nám dáváš ty? 0,09. Hele, sakra, nechcete se přidat k Pepikovi tady? Super frakce, super nová frakce. Mír. Mekonas organism made peace systems. Mekonas organism did imperium is humiliated. Sakra. To jsou parchanti, nebojte, my jim to natřem. My jim ukážeme začet toho víra. Tak, tím pádem my jsme tady udělali tohle. 50. Výročí. Co tady teda uděláme, hele? Co jsme tady postavili? Temple. No, konečně. Co potřebujeme? Jídlo. To tady nepostavím. Mimochodem, jakmile budu mít moc populace, protože já za chvilku budu mít jako plno, že jo? Tady mám plný energy kredity a bude tady plno. Takže budu dávat co? Budu dávat jako banovat discourage. Jenže to mi zvedne upkeep a amenities a emigration push. Ah, shit. Já bych se musel rozšířovat někam asi dál. Co tady máme dál? Co potřebujeme? Nepotřebujeme amenities, housing taky v pohodě. Genová klinika. Pop growth. Asi úplně potřebujeme teďka, co? Energy grid, možná. A nebo starýho dobrýho Aloise, už máme dvě tady, to je asi jedno, ne? Hydroponický farmy. Teoreticky by taky nebyly špatný asi. Luxusní rezidence, to tady nepotřebujeme. Precincts, to tady asi taky nepotřebujeme. Vyžebrej informace o impérii, která mají v soupisu tradeů, válek a tak dále, neznámá. Jo, vidíš to, na obřeží mají dvě kupované systémy. Jo, no to oni ty válčili s neznámou říší, podívám na to, jídlo. Nemáš nějak málo jídla, no někde se to ztratilo. asi dáme teda ten tu farmu, no. Kde to bylo? Hydroponics. Jo. Máme hydroponics. Jo, dáme další tady, abychom, ale perlice, abychom mohli na ostatních planetách dát taky to decision. Tak, co jsi to říkal, jo. Contacts. OK, mají tady. Ale vy jste teďka po válce a já na vás budu hodnej a potřebujete určitě vybudovat všechno z novýho, takže mi dejte vaše komunikace a tak nic. Jsem se chtěl jenom podívat, no. Když to, čím víc budeme přidávat, tím oni budou chtít víc, jo, to je jasný. Na 10 let, ale. Začneme na 10 lety a uvidíme, jak jste na tom. Hele, samý autoritář, to je neskutečné. Slunce jasné, David Hampl vás vítá. A další. Spiritualisti! Jsou úplně stejný jako my? What the fuck? What the fuck? Kdo mi vykrádá jídlo? Populace, lidi žerou. Moc se množejí. Možná bych měl zastavit tu podporu toho množení. Ne, na těch ostatních planetách to ještě potřebuju, no. Tak to je masakr. OK. Co jste zač?
Jo, a taky jsou Megacorp. Vidíš to? To je fakt. What the fuck? To mi připomíná ten mím, ten obrázek se Spider-Manem, jak je u té dodávky a ukazuje na toho druhého Spider-Mana. No ano. Kopírka. Hele, a nepoužilo to... No nepoužilo to. Já jsem si říkal teďka, jestli to nepoužilo ten můj jakoby preset, jo? Jestli ta hra jako nepoužívá i ty vlastně říše, který vy si založíte, ale ne, protože oni jsou xenofilové. Dobrá. S těma máme strašný vztahy teda. Oligarchy, our rival, allied to rivals. Sužak Hive. Jak oni se jmenujou? Gvesi Born Concern. Ty jsou tady. Mají na nás kasus belli. Jak na nás můžou mít kasus belli? Kde na nás vzali... What the fuck is this empire, pro boha? Great Evandari Empire. Holy shit. Overwhelming, ne asi. Hegemoniští imperialisti. Ne, počkej, ale jdi do pryč. Počkej, kde to mají? Tady to mají, Imperial. Ale jsou s Igarianama za dobře. Nazdar. Evidentně nudíme si z evilu toho. Slunce jasné se vám rozhodl poslat nějaké energy kredity. Myslíme, že 20 do začátku by mohlo stačit. Vaší výsosti. Vaší imperiální výsosti. Myslíte, že bychom mohli obdržet nějaké komunikační informace od vás? Přišel si na to, oni jsou mé bývalé zapomenuté kolonie. Já jsem na to taky přišel. Z původní série z Zedarianské církve, kdy jsme byli pod útoky, neustálými útoky, kdybych si jak pamatoval, jak se jmenovali, ale těch třech frakcí tam, kdy na nás neustále útočili, jsme všechno zbalili na velké kolonizační lodě a vydali jsme se skrze červí díru do nové galaxie. Většina lodí, počkej, jak jsou velcí. OK. Polovina lodí, řekněme, polovina lodí skončila na Novém Zedu. Ale během anomálie v průběhu cestování červí dírou se polovina kolonizačních lodí odpojila a založila Gvesiborin. Luxury is distributed. Ooh. Immigration pool. Jak my jsme jim poslali? My jsme jim poslali věci a oni nám zavřeli hranice. To je od vás hezký. OK. Vždycky otrkářští despotové. Ale o tom se nebavíme u nás. Oni objevili jeden Cybrex a dali mi ho. A vám děkuji. Já děkovala. A jako uznání vaší neskonalé vděčnosti vám pošleme jednorázový dar 200 energy kreditů. Nemáte zač.
Tak, nový výzkum. A Holotemple. Holotemple. No, já bych ale potřeboval asi pohnout, co je tohle? Naval capacity from soldier jobs. Defense army. No, hledáme tohle. To. Defense army, to budeme potřebovat. A capacity soldier jobs nemáme příliš mnoho. Existuje nějaký seznam všech pracovníků někde? Leader species claims. Nevím. Je to možný. Tady? Crate Vazal? What? Huh. Construction complete. Vždycky nebudeme objevovat. We managed to stop the excavation. Jo, to je tamto. Geotherma tech research option gained. OK. To by mělo být... A to se objeví až potom. Jo. No. Jo. Tady taky to bude chtít začít trošku budovat. Tak, to byla jedna věc, my jsme vybudovali... Co tady máme za lodě? Jo, my tady máme ten křížník vlastně, ulela. A jeden destroyer od karavany. Tady by to chtělo ale vybudovat taky nějaký ty destroyery naše vlastní, že ano? No, ano. Takže ještě uděláme... Po jednom zatím, po jednom. Nemáme peníze. Výsledek experimentu s pohlavními bunkami ve vesmíru do Torze takhle nějak zní for Commonwealth of Men, nebo jak se to píše. Když máš velký sprawl, tak si z něj vytvoříš vazala, který bude s tebou. Aha, takže z toho vznikne jako nová říše, ale bude můj vazal. To asi nechceme. 1,82, takže se to zvedlo. Ne? OK. Construction complete. Yep. Special project complete. Cool. Dankeschön. Ty zajeď asi zpátky, třeba naběhám. A ty jsi to tady, kde seš? Kde seš? Tady jsi to. Aha, takže tady nikam zkoumat nebudeme, protože tady je to všechno... ...zabraný. A, ah, sakra, ne. Pojď sem, milý brachu. Jak to? Wow, ten trh je dost takovej. Evidentně pouze Aloyze se hejbou a Consume Goods trošku. OK, to mě asi netrápí. Kontakty. Quasibor Concern. Vidím někde, s kým mám já obchod. S kým já obchoduju? Nevidím, co? Že si to nepamatuju. Obchodem s Quasiborem neobchodujeme, že jo? Teda aspoň myslím. Cena se odvíjí od toho, jak moc se s tím obchode. No to vím, když se to prodává, jde se na to. Jo, já to vím, ale jenom, že mě fascinovalo, že se to pohybuje takhle
v takovém nějakém množství takhle rychle a že vlastně ta cena permanentně narůstá. Protože to bylo 5,2 naposledy, když jsem se předtím koukal. Jep. Já potřebuji se stát ale šéfem galaktického trhu. Jo, Aloise taky dělají, ok. Potřebujeme trošku zvednout produkci. Tak jsme na tom s našima flotilama třeba oproti ostatním tady. Myslím, že to bude docela slabota. Ale my máme prostor. Máme prostor. Můžeme se zvedat. Co kdybychom s tím asi spojili? Jde to? Ježiš, kde jsou? Nevím, jsou nahoře a obě. Nejsou nahoře. Kde jsou? Jsem slepoň tady. Hostile, equivalent, superior. OK. Offer trade deal. Můžeme jenom zlepšovat. Můžeme jenom maximálně zlepšovat nějaký ty, ale asi teďka úplně není potřeba. Make claims into declare. S tím nemůžeme mít zřejmě žádný blížší vztahy. Škoda. Jste se řekl podle relative power? OK. Ale to, jo, no. To řadí čistě podle všeho, ale tak ono tam bude asi. Většinou to bude fleet. Power. I když dost i technologie jsou, někteří jsou technologicky napřed. Mekonas má overwhelming, jo. Evandari má superior, Sožak má superior fleet. Igerejani mají ekvivalent jako my, tak to není moc dobrý. OK. Hele, Evandari otevřeli hranice. Vy jste šikovný. Ale prdla, jestli vždycky překliknu. Jo, ale vztah máme horší. On se bude zlepšovat. New contract, plus 1 ročně. Favorable trade deal, plus 12, minus 2. Oni jsou xenofobové. OK, dobrá. Jak jsme na tom časově? Hodina 49. Hrajeme, natáčíme teda. A to bude 30 minut, 30 minut. To je ještě chviličku. Ještě pár minutek. Co jsme dobudovali? Kde jsme se dobudovali? Jo. Noise. Amenities tady chceme. OK. My úplně asi, jako v rámci influence bychom chtěli, ne, rivalitu někomu vyhlašovat, ale nejsem si úplně jistý. Elgate. What the hell? Technology secured. To vůbec nemáme tohle z toho. Chce vylepšit trošku ty flotily. No teda pop growth. Ne, už ne. Už ne, prosím. Fleet command limit. To by. Že by? A nebo food, dáme food. Tam pošleme dvě flotily najednou, to je asi jedno. Vlastně to máme jako obraný teďka spíš. Mmm,
Igariani Evandari výzkumná. Nám to ale furt jde do háje. Aha, oni jsou ve válce s Mekonas. Dvě nejsilnější. Proč ne? Proč ne? Mně nevadí. Mně nevadí. My máme brutální tohle z toho. Administrative capacity 70. Jak to zvednu do prkínka? Pravděpodobně jenom vědou nebo nějakýma tradicema možná. Dá se to zvednout tradicema. Sakra, tradice. Expanze asi už ne. Prosperita taky ne. Diplomacie. Diplomatic influence cost reduced. Pop growth. What the fuck, někdo umřel. Tak schválně někdo umřel. Adoption. Pop growth from immigration, to asi nepotřebujeme, tohle z toho finisher efektu je, trust growth, ok, tady máme co, unlocks diplomacy, form federation, to chceme, hele, to chceme, teďka, co, myslím, že jo, trade value, federation naval capacity, market fee reduced, to chceme taky, a base trade protection, 5, proč ne, anomaly research speed, to jsme trošku propásli už tyhle ty věci, těch anomálí tolik nebude už. Survey speed je taky tak nějak k ničemu už. Research alternative, scientist level cup. Tohle to ještě ujde. Experience gain, leader level cup, jo proč ne. Pops working with research of the upkeep reduced, ok. Ok. Tady máme co dál, jo, to je tohle, tady máme ship build speed, ship fire rate. Já nechci sem příliš malý, ať je to Acer. Přibliž si to, ať vidíš, kdo z nich vyhrává, kdo co okupuje, je to tam vidět, jo. Amenities usage, reduce 10%, dobrá, tady máme ship fire rate, ability disengagement, starbase damage and starbase upgrade cost reduce, to taky není špatný ten upgrade, já bych potřeboval upgradeovat ty starbase, ale já na to nemám výzkum ještě. A tady máme fleet command limit, tady uděláme fleet command limit spíš asi, ale tohle se mi líbí, příště uděláme diplomaci. Příště uděláme diplomaci a jdeme federaci, možná uvidíme, vyzkoušíme. Tak, kdo pak zemřel, tam tradam, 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 Drist! Je to Drist, je to dobrý. Tady není, ne, Drist dneska. Drist tady asi dneska není. A my založíme, přiřadíme nového vědce. No jo, ale to je na fyziku. Jsou pěkně na prd vědci teda. Přemýšlím nad Bufgou, protože je nejmladší aspoň. Aspoň tam bude dlouho a má jenom mále to anomaly. A ono nemá cenu někoho. Tom Forsus, vítej, díky za follow, vítej. Ono nemá asi nikoho úplně smysl přeházet. Dáme toho Bufgu. Sice tenhle má industry, tak bychom to tam mohli trošku proházet, ale počkej, engineering. OK, hele, na druhou stranu, jo, my to přeházíme, ne, přeházíme to. Gerhard Roth bude na fyziku, protože on má research speed, což je obecný, takže to je v pohodě. A tohle dáme dolů na industry. OK. Cool. A select a scientist for leading physics. Ty. A ty. Tak, rip Drist. A kdo pak chce být Dagutem? Vědec. Mladík, 52 let. Dagut. Halo, jedle 2001 se hlásí. Počkej. Ještě nebyli všichni. Když se nikdo nepřihlásí, tak já... No vidíš to, Decker.
Dekr ještě nikoho neměl. Dekr 254. Ty jsi měl jedle, co jsi měl? Ty jsi měl generála, že? Nebo admirála, nebo něco? Ty budeš, tvůj synek bude ve tvých šlépějích, ale ty nemůžeš být vědec. Musíš mít admirála nějakýho. Mám já, koliká mám místa na ty lídry? To není omezený. Hey, what? To není omezený. ...113, 114. Pánové, se přidá někdo, zemře jako první. Nebo spíš, kdo nejdýl vydrží, Pepix s Javorem. Kdo to bude? Dobrá, já vypíšu sásky. A pak tady máme dalšího Tomáše a Kubu. To není omezený už ty lídři. Zajímavé. Admirál, co dostal prvním torpédem ve válce, no. Hele, ale... Víš, který velitel lodě vesmírný... lodě hvězdné flotily zemřel po v první bojové misi, nebo ona to nebyla ani bojová mise, ona to byla prostě mise a stala se z ní bojová. Když budeme teda brát novej ten vesmír, novej kánon, tak otec kapitána Kirka, ten přece zemřel hnedka na první svý, no na první, on nebyl ani velitelem, on se stal velitelem potom, co za, nebo byl velitelem? Nebo se stal velitelem po tom, co zabili velitele, když si zopletu. Každopádně zemřel hnedka v první nějaký větší akci. Takže to bylo ty a ten tvůj synek bude jako kapitán Kirk? Největší admirál, nebo co já vím, co byl, velitel v celý tady flotile. No vypadá to, že mimochodem, co se války týče, tak Evandary 1, 2, 3, 4 vedou. 5. OK. No jo, ty drtějí a přitom mají silnější flotilu. Možná. Stále mají silnější flotilu. Jo, stále mají silnější flotilu. Jak velká je šance, že zemřeš? Nula. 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 Ojojoj, Tomáš má 1,2% šanci, že zemře. Pepik 0. Javor 0. Skabon 0. Dekr 0. Gerhard Roth 0. Mikinek 0. Všichni jste zdraví jako řípy. Tak. Dneska to takhle ukončíme. Dneska to tady takhle ukončíme. Myslím, že jsme zase něco přišli, trošku jsme se lehoulince nějak... Ono tady problém s tím mega, s tou megakorporací bude, že se prostě někam vizuálně někam moc jako neposouváme. Ale... Co se vztahu týče, tak prostě Hán je na tom dobře s náma. Igarian jsou dobře, myslím, že bychom s nima mohli dát i tu federaci. I když jsou to teda otrokáři, nevím. S těmahle jsme za dobře, což se bude asi hodit do budoucna. S Dyrim jsme teďka za dobře, což by se mohlo hodit. A tady vidím všechny ty obchodní ty. OK, už to vidím. Tady vidím. Ale bylo by dobrý, kdybych to viděl... Já to vidím tady. Aha. We have trade deal. OK. Ale proč se tady... Sakra. Proč se tam nepíše pod tím? Proč to není větší? To okýnko a nepíše se tam 15 kreditů, 15 minerálů a tak dále. By tam mohlo být. Nevadí. Takže s tím bychom mohli být. Objevili jsme naše bratry ztracené a sestry. Tyhle si musíme taky udobřit trošku, uplatit je. A tady s těma, tyhle možná brzo nebudou. A to jsou naši velcí rivalové, nepřátelé. Bude zajímavý. Co vůbec jsme za stvoření? Zoidberg skřížený s člověkem? Čistý Zoidberg. My jsme ti dlouho věcí. Jo.
Dobrá, pro dnešek vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Čau.